prožívám každý zápas, no. A musím teda Spartě pogratulovat, mají skutečně tam ta atmosféra. Já byl na ty Spartaně ještě tak hodinu hodně naštvaný, musím teďka volit slova. Tak já jsem odešel po tom, co Sparta zvýšila na 2-1, tak jsem neodešel jsem ze stadionu, odešel jsem ze své sedačky, protože jsem byl, myslím, teda můžu být nasraný, jsem byl hodně. A na co to, nebo na koho? To je tak člověk, když prožije jako fanoušek, protože to ještě v 70. minutě vypadalo, že bychom mohli udělat neuvěřitelné 3 body, což nikdo nepředpokládal. Takže prostě jenom normální fanouškovské emoce. Tenhle zápas jste si prohráli jako fest sami. Vem si to, šance, to je jasný. Ano, no tak... Golman dvakrát se podepsal pod to. Pod gól. Přesilovka je... celý zápas. Přesilovka celý špil. Právě, že jste odehráli jste ten, fakt dobrý špil. Jo? Fila no, měl dát na 2-0. Měla nám Slávě počít lepší hráče. No. Já jenom, že vyrůstal v Brně, ale a je dobrý. Ne, ale tak jako Zdenko Frtěla přiznal, že Teplice se asi zalekli možného úspěchu. Jo? Vypadalo to tak. No. Vypadalo to. My teda máme ty konce, máme obecně tuhle sezonu slabší, takže já už jsem v půlce jsem se bál, aby jsme zase nedostali, což se stalo, poslední 20 minut 2 góly. A určitě prostě ta tíha toho, že bychom mohli ze Sparty odvíct 3 body, byla na těch hráčích trošku znát. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.